Jak nastavovat dětem hranice se skutečným respektem? Zde jsou mé 3 stěžejní kroky, bez kterých to podle mě nejde. Za prvé, vysvětlete dítěti do hloubky svůj úhel pohledu, včetně s tím spojenými emocemi nebo třeba i strachy. Hledejte v sobě skutečnou odpověď na otázky proč, místo toho starého dobrého, protože jsem řekla. Za druhé, vyslechněte si se zájmem také názor samotného dítěte, proč něco tak strašně moc chce, jaké emoce s tím má spjaté, jeho úhel pohledu. No a na závěr dítě přizvěte k řešení. Třeba to společné řešení nenaleznete hned, ale někdy je až fascinující, jak jsou děti kreativní v tom hledání, když je k tomu přizveme. Napište ostatním rodičům do komentáře své tipy a třeba i zkušenosti, kdy vás děti skutečně překvapily s takovýmahle řešeníma. A také mě nezapomeňte sledovat pro další náhledy na rodičovství v pohodě pro všechny.